Ty Míška. Podobná chyba jako Steve Nyman ve finále zvládl lépe. No jo, ty seš Míši. Ty seš Míši. Už má jistou kanadskou medaili, má životní úspěch, ale může to být medaile stříbrná, světa může být zlatý, všechno může změnit Si tady plazíš po mně. Mistr světa z roku 2003 ze světa, který vyhrál už všechny důležité sjezdy. Balón projede totožnou jízdu jako švindál nahoře. Mimochodem trénink sjezdu tady jel opatrně, některý pomalejší čas, protože ve kombinaci natáhl číslo. Těžko říct, jestli ho to nějak teď lepší. Tak teď uvidíme, teď se bude lámat chleba pro drobné rozhození, ovšem myslím si, že nestratil rychlost příliš. Je nejrychlejší. Nechávali, že ovšem tohle už něco bude stát. Ano, tam byl úplně ze stopy, měl kliku, že brána byla ještě o 5 metrů.